Takže ahoj, tady Countryball.cz, vítám vás u tady toho trošku netradičního videa. Já jsem původně nechtěl nic vydávat tenhle týden, ale nakonec se tady objevila téma, kterou bych tady chtěl trošku rozebrat ve videu. A tak vzniklo tohle video asi. Ještě nevím, možná ho smažu jako všechny tady ty trošku podcastový videa, i když tady bude víc teda obrazový doprovod, než u tady těch podcastových videí, co vydávám tak jednou za čtvrt roku a pak i za dva dny smažu. Takže možná to smažu, možná ne, ještě uvidím, ale asi to zatím chci nechat. Každopádně o co se jedná? Určitě jste zaznamenali, že máme tady rok 2021. Ještě jednou doufám, že to bude hodně úspěšný rok a že bude mnohem lepší než ten rok 2020. A v tomhle videu bych chtěl spíš rozebrat, co bude v roce 2021 s mým kanálem a hlavně, jak bude vypadat československá mapping a Country Balls komunita v tomhle roce. O čem se bavím? Jde o to, že v poslední době je spoustu tvůrců neaktivních a je takový větší pokles čísel v mapping komunitě, takže jde to tak všechno jakoby dolů. Když se podíváme třeba na 10 nejúspěšnějších tvůrců naší mapping v československé komunitě, tak z těch jsou aktivních tak třeba 3. 3 z 10 a dalších 7 je buď to dlouhodobě neaktivních, a nebo prostě vydají videa jednou za půl roku, což nepovažuji jako živý kanál. A nejedná se už o to, že některý tvůrci pracují na tom mappingu fakt měsíc nebo dva, jde o to, že už ani nepracují a spoustu ani nemají chuť tvořit a tvořit tak často nebudou, nebo třeba nebudou tvořit vůbec. Zaslechl jsem dokonce názory, které mě hodně překvapily od větších tvůrců, že tato mapping komunita československá vymře a že rok 2021 pro ní bude konečný. Já bych to neviděl tak zle, nemyslím si, že tuhle mapping komunitu čeká konec, i přesto, že spoustu tvůrců je neaktivních a že je pokles čísel. Já bych to spíš nazval jako nějaký pročišťovací proces, kdy odejde spoustu kanálů, což je naprosto přirozené, nikdo tohle nebude moc dělat věčně a přijde mi, že teď odchází hodně taková ta stará generace, nebo teda víc těch starých generací a otevírají se vrátka novým generacím, což je podle mě hodně dobře, protože teď máme krásnou příležitost pro mladou generaci, z který tady už máme pár kanálů, takže pokud jste nezaznamenali, tak vám tady můžu vypíchnout nejlepší kanály podle mě z nejnovější generaci, jako je Nechci uvádět, Toro Mapping, Lenny Fox, LVQ a další. Takže pokud náhodou o těchto tvůrcích ještě nic nevíte, tak koukněte do popisku tohoto videa a podívejte se na jejich kanály, protože mají velmi kvalitní tvorbu a celkem malé číslo, takže můžete podpořit. Myslím si, že rok 2021 bude klíčový pro naší Mapping a Country Balls komunitu, stejně tak jako byl rok 2019, protože to jsem přišel já a vlastně Mapping komunita měla úplně ten největší boom, přišlo plus třeba 10 000 nových lidí, řeknu, na Mapping komunitu a myslím, že takovejhle významný rok bude i rok 2021, že ten rok 2020 byl zase pauza, nemůže to být každý rok a myslím si, že tenhle rok bude ten úspěšný, že se najdou spoustu skvělých kanálů a zase ta mapping komunita obrátí trošku jiným směrem. Jak říkám, je to příležitost pro nové tvůrce, takže pokud jste přemýšleli, že začnete s mappingem nebo s čímkoliv kolem tady té komunity, tak teď je na to ten nejlepší čas. Pokud založíte nový kanál, tak můžete mi určitě napsat na Instagram nebo na Discord, já na něj kouknu, zhodnotím a případně, když bude dobrý, tak zazdílím, jako to tady dělám s tady těma klukama. Jak někteří lidé říkají, že mapping komunita už nebude československá, tak abych to trošku upravil a spíš řekl, že už nebude tak, jak ji známe. Že bude trošku zase jiná, trošku se obmění ty kanály, přijde trošku možná nějaký nový, modernější mapping, což můžeme si představit, jako já jsem začal třeba do mappingu dělat dubbing, tak třeba přijdou nějaké takové další nápady od mého kanálu nebo dalších kanálů a posunem to prostě zase někam jinam. Je to podle mě přirozená evoluce, že se takhle mění a budu moc rád. Takže ještě bych chtěl říct, že to nemusíte být pouze mapping kanál, chybí nám tady té komunitě spoustu kanálů a to jak nějaký kanály s mýmama, nějaký animace, tady třeba můžeme ještě zmínit hodně dobrý kanál Fuxensko, který nedělá moc aktivně a často, ale za to ta animace je na české poměry úplně geniální potom. Můžete stříhat kompilace, cokoliv, mýmy. Myslím, že těch míst je tady spoustu a spoustu lidí rádi přijmeme do téhle komunity. Pojďme se podívat na nějaký ten názor. Já si osobně myslím, že scéna jakoby neúplně umřela, ale jednoduše tady není aktivita a já si myslím, že je to tak nějak dobře, že to tomu prospěje, jakož
se tím jakoby vyškrtne počet těch lidí, kteří jenom na ten mapping přišli nadávat. A teďka už to sledují pouze ti věrní fanoušci, takže vlastně se z toho dá udělat takový přehled, jakoby koho ten mapping zaujmul a koho ne. Druhá část videa bude ohledně mých plánů, takže co já tak plánuju, můžu vám říct tak, co teď bude v lednu, protože furt mi píšete spoustu komentářů, kdy bude tohle video a kdy bude tahle série pokračovat, tak abyste konečně měli ty odpovědi, a jestli se zase zeptá někdo pod tímhle videem, tak ty jo, se ho zabanuju, nebo já už nevím co, když to tady budu říkat, tak to dokoukejte až sem, anebo z těch komentářů pošlete sem na konec videa. Takže určitě se chci v roce 2021 stále věnovat dubbingu, zase autor No Idea nevydává, ale doufám teda, že se zase rozjede, protože dubbing jeho animací mě neskutečně baví a když tak bych asi začal animace od jiných tvůrců. Dále je tu Versenie, mapping série, kterou máme rozjetou, pokud neznáte, tak určitě koukněte, budete to mít tady v infokartě. Tato série bude samozřejmě pokračovat, slíbil jsem dubbing, rozhodl jsem se, že udělám testovací pilot díl dubbingu, takže někdy na konci ledna vyjde první díl Versenie, ale odabovaný, jestli by to mělo větší úspěch a líbilo by se vám to dál s dubbingem, tak spíš oskoušíme, jaký na to budou názory, jak se vám to bude líbit a potom bychom když tak rozhodli, co s tou sérií dál. Takže pokud si myslíte, že byste byli dobrý daber, nebo daberka třeba, tak můžete mi určitě napsat na Discord nebo na Instagram a třeba vám předělím jeden ze států, můžete dabovat v této sérii. A asi nějaké požadavky, tak kvalitní mikrofon asi plus minus, ať to dobře zní, je to jedno daber, daberka, ale spíš asi Češi, protože jsou tam české texty, leda kdyby to byl Slovák a uměl perfektně číst česky, tak leda tak, takže mluvám se Slovákům, ale nic proti nim. No a samozřejmě další série, na kterou se hodně ptáte, je Mezi světy, která by měla být už příští týden, třetí díl série Mezi světy, takže už mě nemusíte spamovat komentáři, kdy bude další díl. Jestli to s tím, tak příští týden, když tak se mluvám a bude to za 2 týdny, ale snad ten příští týden by měl už být třetí díl. Jinak bych se chtěl v roce 2021 stále tomhle kanálu věnovat. Moje touha tvořit tady ty videa neumírá a chtěl bych teda tvořit dál, co nejdýl to půjde a dokud to bude lidi bavit samozřejmě a bude to bavit mě. Tak jo, od tohle videa už to bude asi všechno. Doufám, že jste to všechno probrali. Svůj názor na tady ty dvě témata mi můžete napsat do komentářů, já si je rád přečtu a třeba vám je i připnu, takže tím vyzývám i větší tvůrce, který se třeba neobjevili v tady tom videu, aby mi napsali svůj názor do komentářů. Já vám pak ty názory těch tvůrců třeba neaktivních připnu a můžete si to dole pročíst. Tak jo, takže ještě jednou všem, jak tady mapping komunitě, tak country balls komunitě, tak i ve vašem osobním životě přeju hodně štěstí, aby tohle byl zdařený rok a uvidíme se příští týden u Mezi světy trojky, jo? Čau čau!